Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc, kde právě čteme rozbor Zahrát si pětikopějkový Boston. A tady vás teď poprosím o pozornost, protože tento rozbor, tuto analýzu nenapsal vnitřní prediktor SSSR, ale je to analýza převzatá ze serveru zákonvremeni.ru, samozřejmě v překladu na našem Levanetu. Já se omlouvám za ten omyl, mně to bylo hned divné, proč to není mezi oficiálními materiály VPSSSR na stránkách Levanetu, a je to proto, že se nejedná o analytiku VPSSSR, ale o analytiku zákonvremeni.ru. Takže se velice omlouvám za tento omyl a do názvu, do archivu dám pro jistotu zdroj, kterým je zákonvremeni.ru. Děkuji vám za pochopení a teď už mi nezbývá, než vám popřát příjemný poslech, dobrou soustředěnost a paměť a dáme se do toho. To, co nemůže ohlásit Putin, bude ohlašovat Trump a naopak. Jedinečnost momentu spočívá ještě i v tom, že předtím považovali za antioficiózního Putina. Tady asi mají na mysli oficiózní, to znamená poloúřední. Tady k tomu slovu antioficiózní je poznámka ve smyslu, že jakoby bojuje s oficiálními postoji vlády jako celku, které jsou přitom jen formálním klišé a vyjadřují kryptokoloniální status státu. Oficios rovná se nevládní orgány a subjekty, které ohlašují oficiální postoje vlády, většinou kryptokoloniálního charakteru. Takže ještě jednou, to, co nemůže ohlásit Putin, bude ohlašovat Trump a naopak. Jedinečnost momentu spočívá i v tom, že předtím považovali za antioficiózního Putina a teď předvádí mimořádnou antioficióznost Trump. To znamená, prohlášení jsou blíže pravdě. Prohlášení jsou zároveň i v uvozovkách přihláškou k noosfernímu řízení, kvůli čemuž byly v podstatě oficiózy i vymyšleny za účelem vyloučení konkurentů z egregoriálně matričního řízení. Digitální v uvozovkách revoluce dovedla globální znacharstvo k tomu, že egregoriálně matričné řízení, matriční řízení, přestalo být výlučným vlastnictvím znacharstva, jinak řečeno druhá chronologická priorita řízení je dostupná všem lidem. Existuje názor, že digitální technologie vedou lidstvo k degradaci. To je i není pravda. Otázka, proč se lidstvo vydalo tímto směrem? Podle našeho názoru se jedná o pokus dostat se spod diktátu globálního znacharstva, postavit proti přírodním technologiím potlačení osobnosti technosferní. Zatímco tyto dvě korporace zápasí o prvenství otrokáře, obyčejnému člověku se odkrývají unikátní možnosti osvojit si kdysi nedostupnou informaci. Pro účely vstupu do řízení na druhé prioritě je potřeba osvojit si metodiku poznávání na základě rozlišení. A tu se zatím většina nemá čím chlubit. Avšak Putin určitě a Trump, doufejme, metodiku poznávání ovládají. Otázka je v tom, zda ji dokáží použít nejlepším způsobem a zda potomci nezničí to, co bylo začato tak, jako se to událo po Stalinovi a Rooseveltovi. V tomto tandemu pohnou globalizaci ve směru vybudování nového světového pořádku na základě už dostupných a také budoucích technologií řízení a evidence. V závorce socialismus to je evidence a kontrola, citát Lenina.
což nastartuje proces zbavení se psychotrockistů všech druhů. Je pozoruhodné, že židovatikánský projekt, biblický projekt, ve všeobecnosti plodí v tradicích národů psychotrockismus a zbavit se všech možných mafií a parazitů v podstatě znamená zbavit se periférie biblického projektu zotročení lidstva ve jménu Boha. Potom případně jen úzké skupině přívrženců absolvovat světonázorovou transformaci, jinak je konec. K této transformaci nebo ke konci je vede ruské znacharstvo, neboť právě ono v uvozovkách Poutníkovi navrhuje harmonickou budoucnost na rozdíl od židovatikánského centra, které navrhuje pokud ne mě, potom nikomu. V současné logice sociálního chování židovatikánskému centru málo co přeje, proto klesly na úroveň terorismu z jedné strany akce, z druhé strany informační podpora, protože obvyklé řízení nefunguje. Ruské znacharstvo v Rusku pod vedením Putina vypěstovalo státnost. V Americe dlouhou dobu od začátku 80. let drželo v rukávu Trumpa. Trump probudil v Američanech protestantskou identitu a nepřijetí evropského vektoru. Pochopí Putin a Trump, že jim bylo matričně algoritmicky předepsáno působení proti globálnímu parazitovi, nebo to nechápou? To je otevřená otázka, avšak fakticky všemožným způsobem nabíjejí pozitivní naladění. Putin, nádherná budoucnost nás nemine. A to, že matričně vlastně sledují jeden scénář, je očividné. K tématu o zprávách a událostech Úsvit spravedlnosti. Tady je uveden i odkaz na to, co řekl Vladimír Vladimirovič Putin. Je to odkaz na článek ze serveru zákonvremeni.ru. Putin, nádherná budoucnost nás nemine. Nebo dokonce by se to dalo přeložit jako je nevyhnutelná. A v článku se dál uvádí, že o tomto je přesvědčená hlava ruského státu Vladimír Putin. Prezident Ruska v Kremlu předal prémie mladým vědcům v oblasti vědy a inovací. A k takovému závěru, k tomu, že překrásná budoucnost nebo nádherná budoucnost Rusko nemine, Putin došel po této události, nebo respektive poté, co se setkal s mladými vědci, laureáty této prémie. Slyšel jsem naše laureáty, ale já jsem je jenom prostě neslyšel, nebo já jsem je prostě jenom neposlouchal, ale kochal jsem se tím, jak a co říkali, řekl Putin. A do hlavy mi přišla velmi prostá, ale velmi dobrá myšlenka. Fundamentální osnovy nebo základy, na kterých stojí naše země, mají tak hluboké a tak pevné kořeny, že její, myšleno tedy Ruskou federaci, Rusko, takže jeho skvělá, překrásná budoucnost je nevyhnutelná. Já se omlouvám za to škobrtání, překládala jsem to rovnou z ruštiny. A teď jsem si uvědomila, že jsem otrocky přeložila slovo prémie, samozřejmě mají na mysli ceny, tak toto znělo, jako kdyby jim předával prachy. Tak se omlouvám, ale doufám, že to pochopíte a že to nemusím zpětně opravovat. Takže to byl jeden odkaz a teď se podíváme na druhý odkaz. Tady ten článek je velmi dobře a velmi hustě ozdrojován.
A ten druhý odkaz je na analytickou zprávu, nebo o zprávách a událostech se to jmenuje, Úsvit spravedlnosti, kde je rozebírán film Úsvit spravedlnosti, který v angličtině má název Batman versus Superman. Tak je to poměrně dlouhé, tak to sem teď plést nebudeme, vrátíme se zpátky k tomu textu zdejšímu. Samozřejmě, matrice je jen matrice a člověk, který má vůli, má svobodný výběr. Buď matrici vzdorovat, nebo vylepšit její scénář. Počkáme a uvidíme. Kritérium pravdy je praxe. Odhalení kořenů současných tendencí v USA je důležité kvůli jejich úloze ve světové nebo na světové aréně. Ale stejné procesy se projevují i v jiných zemích. Například už zmínění husité jsou českým hnutím a Čechy se i po více než 600 letech, stejně jako předtím, opírají o tyto staré algoritmy. Mnohé ústřední objekty jsou nazvané na počest osobností z epochy husitů. Památný den Jana Husa je státním svátkem. Čechy jsou považované za nejvíce ateistickou zemi v Evropě. V Evropské unii hraje první housle katolická církev, což je odrazem nepřijetí latinského náboženského vektoru, neboli v naší terminologii překonáním idealistického ateismu. Historicky se téma husitů u Čechů vynořilo například, když bylo potřeba probudit entuziasmus, bojovat proti Napoleonovým vojskům, Češi patřili do Rakousko-Uherska. Mějme na paměti, že tento materiál je psán v ruštině a tedy je to pro ruské čtenáře nebo pro kohokoliv, kdo není Čech a tedy to nemusí úplně přesně vědět, kde jsme se kdy nacházeli, v jakém dějinném období. Další příklad, kdy se téma husitství a husitů u nás vynořilo, když se blížil rozpad Rakousko-Uherského impéria a byl potřebný kořen, který by odlišoval Čechy od Němce a přitom by vnesl jiné názory do oficiózu, který byl hlavně katolický. Dále, v době vzniku Československa byla potřebná alternativa ke katolictví, aby se jeho vliv oslabil, což se odrazilo ve sloganech pryč od Říma, ne papeženství. Dále, po druhé světové válce se dostali v Čechách k moci komunisti, kteří se v mnohém snažili opřít o téma husitů, nazývali je předchůdci komunismu. Je třeba připomenout, že lídr českých komunistů Klement Gottwald zemřel kvůli zdravotním problémům několik dní po oficiální smrti Stalina. To znamená, ve všeobecnosti je možné v podobných hnutích najít zrnka toho, oč se opírá spolupráce s aktuálními představiteli národů v duchovním dědictví, kterých zůstala informace z těchto proudů. Přiznám se, že mám velkou radost, že v této práci je zmíněno husitství, protože se domnívám, že právě toto hnutí dokládá, jak hluboce duchovně naladěni byli naši předkové, kteří odmítali církev, minimálně tedy v té podobě, v jaké byla, kteří odmítali jakékoliv jiné spojení s Bohem než osobní. A to je de facto to, o čem hovoří i koncepce sociální bezpečnosti, která říká, že Bůh hovoří s každým přímo a že vztah k Bohu každého člověka je naprosto unikátní a že každý z nás sám musíme hledat Boha, je to na nás, a naučit se s ním hovořit a najít k němu cestu. Není třeba žádných církví, není třeba žádných prostředníků a nejen, že jich není třeba, ale jak všichni dobře víme, tito prostředníci
mezi člověkem a Bohem, od skutečné víry nikoli v Boha, ale Bohu, a od skutečné zbožnosti člověka odvracejí, nehledě už na to, že značná část takzvaných služebníků božích to činí ze zištnosti a ten zbytek asi z nevědomosti. S dobrými úmysly, ale z nevědomosti. To byla pouze moje poznámka a pokračujeme. Chronologie s ohledem na Putina. 6. června 2013 rozvod z Žido-Vatikánsko-RPC ideologickým oblastním výborem biblického projektu. K tomu je zde poznámka, že manželka Ludmila Alexandrovna, Putinova žena tedy, má otce Žida. Přeorientování algoritmu DAVu z apokalypsy biblistů na objemnější matriční scénáře Puškina. 11. června 2013 úterý návštěva televizního kanálu Russia Today 11.6.1776 Kontinentální kongres vytvořil výbor pro napsání deklarace nezávislosti, takže 11.6. a 11.6. Byl též předvečer svátku 12. června dne Ruska. Putin mluvil o rozvodu a přitom zmínil, že církevní svatba nebyla. Tímto se dotkl ruské pravoslavné církve a absence smlouvy spečetěné v uvozovkách Bohem. V rozhovoru se Putin vyjádřil o kulturologických rozporech mezi USA a Ruskem, o možnostech jejich překonání a odkázal přitom na badatele Puškina. A zase je tu poznámka, tak se na ní podíváme. Mnozí právě tehdy v uvozovkách objevili kanál Russia Today, který se stal a asi i stává stále populárnějším. Víte, že mezi námi jsou velké rozdíly, ale vždyť je normální, že lidé s takovými velkými rozdíly jsou plně odhodlání hledat cesty, které by pomohly ke vzájemnému pochopení. A mně se zdá, že jinou možnost nemáme. Navíc vždyť není náhoda, že v kritických obdobích současné novější historie se Rusko a USA stávaly spojenci. I v době první světové války, i v době druhé světové války. Ať by byly v jakémkoliv rozporu, ale když v uvozovkách zahřměl hrom, sjednotili se. Něco nás přece jen spojuje, nějaké trvalé zájmy. Potřebujeme se hlavně soustředit na toto. Poznat naše rozdíly, ale přitom nakonec přece jen klást důraz na to pozitivní, co nám pomůže spolupracovat. Všechny státy se snaží udržovat si svoje národní zájmy a v tomto smyslu Spojené státy nejsou výjimkou. Jedinečnost situace je v tom, a to všichni chápou, že po rozpadu Sovětského svazu zůstalo USA určitý čas jediným lídrem. Ale to je pro ně zároveň určitou pastí, která spočívá v tom, že se samotné státy začaly považovat za impérium. Ale impérium vyvolává určité prvky nejen v zahraniční, ale i ve vnitřní politice. Impérium si nemůže dovolit projevy slabosti a jakýkoliv pokus dohodnout se na principech parity je v zemi přijímané jako slabost. Aby bylo možné postupovat jinak, je potřeba buď mít jakýsi neomezený kredit důvěry od voličů, obyvatelstva, nebo se v zemi musí něco stát, musí si přiznat, že domlouvat se a hledat kompromisy je mnohem výhodnější, než vnucovat svoje názory všem a všude. K tomu, aby takovéto porozumění ve vlastní zemi převládalo, je potřeba nějaký čas, v tomto případě ve státech. Přičemž pravda, že především ve vládnoucí elitě v širokém smyslu slova.
Nemyslím si, že je to nemožné. Domnívám se, že v celku se k tomu musíme přiblížit a opravdu se na to spoléhám. Text byl uváděn z publikace, a teď je tady odkaz na tu publikaci, čili to byla ta slova, která pronesl pan prezident Putin v onom pořadu 11. června 2013 na kanále Russia Today. A autoři, je potřeba upřímit pozornost na tato slova Putina. V základech americké identity leží idea individualismu, v základech ruské kolektivistická idea. Ani jedna, ani druhá idea identity světu všeobecnou prosperitu nepřinesla. To už zase říkají autoři. Příčiny jsou jednoduché, jejich nositelé byli převážně neličtí. Lidská psychika je tvořivě individuální a projevuje se v kolektivní mnohotvárnosti všech člověků s velkým Č. Nečlověčí nebo nelidská psychika nutí tvůrčí individualitu pracovat na hromadění materiálních statků, což znamená, že ignoruje noosférické řízení a okrádá zbytek společnosti i následující pokolení. Žij, dobrého nabývej, asi slovensky ži, dobrá nadobúdaj, je chápáno jako nabývání materiálního dobra. A kolektivistická nečlověčí identita potírá osobnost a nakonec produkuje dav bezmyšlenkových lajdáků. V lidské psychice, v bohocentrickém světonázoru trojjedinství, bude odpověď na otázku, jak vykročit do budoucnosti následující společně. Víte, že mezi námi jsou velké rozdíly, ale vždyť je normální, že lidé s takovými velkými rozdíly jsou plně odhodlání hledat cesty, které by pomáhaly ke vzájemnému pochopení. A mně se zdá, že jinou možnost nemáme. To je znovu opakovaný citát z toho, co řekl Vladimír Putin toho 11.6.2013. 24. června 2013. Tento den v roce 1717, v den svatého Jána, se v taverně Goose and Gridiron sešli zástupci anglických a svobodozednářských lóží, nebo lóží svobodných zednářů, a založili velkou lóži Anglie. Sjednocení všech existujících lóží. Prezidentský výnos o Nabiulinové ES uvolnit Elvíru Nabiulinovou od 24. června 2013 z funkce asistenta prezidenta Ruské federace v souvislosti s jejím jmenováním do funkce předsedy Centrální banky Ruské federace. Všichni tehdy očekávali, že bude do této pozice jmenován Glazjev, narodil se v Záporoží na Ukrajině, nebo někdo jiný s podobným smýšlením. Avšak Nabiulinová narodila se v Ufu v Baškirské ASSR. Absolventka Yaleovy univerzity se Putinovi vzhledem k budoucímu kurzu jevila adekvátnější, kurzu asi jako směru. První možnost USA rovná se nepřítel, Vatikán plus RPC náš přítel. Glazjev se zdá ideální postavou, ale druhá možnost, ta realizovaná, USA není náš nepřítel. Glazjev je očividně postava židovatikánského světonázoru a prosazovatel ideí marxismu-trockismu, proti kterému v první polovině 20. století bojovali na obou dvou stranách oceánu. No vidíte, přátelé, když se ty věci rozeberou, tak najednou člověk zjistí, že je to všechno úplně jinak, než jak to vypadá na první pohled.
Tady je k tomu poznámka. Ve stejný den 24. června 2013 byl Alexej Uliukájev jmenován ministrem hospodářského rozvoje. Potom 14. listopadu 2016 byl vyšetřovacím výborem Ruské federace u operativního výkonu řízení vnitřní bezpečnosti FSB Ruska zadržen pro důvodné podezření zbraní úplatku velmi velkého rozsahu. Chronologie 14. listopadu 1851. V USA bylo vydáno úplné znění románu Hermana Melvilla Bílá velryba o vražedné velrybě. 1854. Bouřka na Černém moři, v důsledku které se potopilo několik desítek lodí anglicko-francouzské eskadry, včetně Černého prince. Takže to je to datum, které vlastně bylo usudné i pro toho Alexeje Uliukájeva, který byl zatčen nebo zadržen 14. listopadu 2016 pro důvodné podezření zbraní úplatku velmi velkého rozsahu. Červen 2013 v celku vypadá jako speciální globální operace na matriční úrovni. Putin, Snowden, Hollywood. Z Číny přišla odezva na tyto události v podobě kresleného filmu Vpřed, soudruzi. To jsou, je v závorce, takže druzi nebo soudruzi, který se objevil 19. června 2013. Už zmíněný názor na to, že algoritmus davu se přepíná z apokalypsy biblistů na objemnější matriční scénáře Puškina, potvrzuje i to, že ve vedení Číny stojí člověk jménem Xi Jinping. A.S. Puškina v Číně volají, takže v Číně mu říkají Pu Si Tin. A zase je tady k tomu poznámka. Rok 1937, 100 let od úmrtí Puškina, se v historii Ruska zapsal čistkami 37. roku. V roce 1937 byl také odstartován rekordní přelet Čkalova ze Sovětského svazu do USA přes severní pól. V závorce vytváření mostů s Amerikou bez prostředníka Evropy letěl přes severní pól. A ve velkém čínském městě Šangaji na sté výročí úmrtí Puškina byl Alexandrovi Sergejevičovi odhalen památník. Jak napsali v Číně, poprvé ve staleté historii našeho státu byl zahraničnímu spisovateli odhalen památník. V historickém roce 1949, roce vzniku Čínské lidové republiky, který se shodoval se 150. výročím narození Puškina, se stal velký ruský básník našemu čtenáři obzvlášť blízký a drahý. Básník Izan Kezia tehdy napsal verše, které si zapamatovali miliony čtenářů. A teď je to tady v ruštině, takže to číst nebudu, protože jsou to verše, to se překládá ještě daleko složitěji než cokoliv jiného. Na konferenci na počest 200. výročí narození básníka velvyslanec Ruské federace v ČLR Igor Rogačev řekl, těžko najít jiné místo ve světě, samozřejmě kromě vlasti Alexandra Sergejeviče, kde jsou tak často a v takovém velkém nákladu vydávána jeho díla. Jen za poslední dva roky bylo v Číně vydáno více než 10 vícedílných sbírek básníkových děl. Takže to k tomu vztahu Čínská lidová republika Puškin, potažmo Rusko. A zase se vracíme zpátky. Podobný scénář jsme pozorovali v případě Palmíry v březnu 2016.
je popsaný v článku o zprávách a událostech Úsvit spravedlnosti. Stejně v červnu byl do kin uveden film Žačka Snydera, ne Žačka, Zaka Snydera, Muž z ocele. Světová premiéra 10. června 2013 v Ruské federaci 20. června 2013, který je prologem k filmu Batman vs. Superman Úsvit spravedlnosti a také vypráví o historii Supermana. V historii SSSR pomlčka Ruska existuje vlastní v uvozovkách člověk z ocele, Stalin. Je možné, že nás takovýmto způsobem informují o společném vektoru budoucnosti a minulosti, který vypovídá nejen o vztazích jedné větve globální konceptuální moci s těmi, kteří jsou nositeli těchto ideálů mezi lidmi, ale i o spojení mezi ideami spravedlnosti, které mají v hlavách morální dobromyslní lidé Ameriky a Ruska. Teď několik příkladů, jak je vnímaný obraz Stalina. To, že Stalina mohou podporovat v USA, zní samozřejmě neobvykle a nepravděpodobně. Avšak je celkem možné, že v uvozovkách někdo tam dobře chápe vnitrosociální dynamiku a vidí v ní procesy, v uvozovkách bezejména, velmi podobné ruské touze po takové postavě jako Stalin, v závorce po profesionálním spravedlivém řízení. Vždyť všichni kosmopolité, pomlčka židé, loajální k současnému Rusku, typu Solovjova, Satanovského, Pozněra, tak tito lidé Josifa Vysarionoviče nesnášejí. Z toho je možné udělat závěr, že takové samé nebo ty samé židovské postavy prezentují v masmédiích států, čili USA, stejný vztah ze strachu před tím, že by se, nedej bože, Američané nezačali o tuto postavu zajímat. Ale podle nás je podstata v objemnějším chápání. Pokud je ruská civilizace, to je v uvozovkách, třetí Řím, také v uvozovkách, potom jsou Američané našimi konkurenty. Ale pokud je ruská civilizace bolševismus, potom pro některé je to hrozné jenom předpokládat, asi jenom na to pomyslet. Amerika, pomlčka USA, je částí ruské civilizace. To je jediná rozumná odpověď na otázku, proč je největším nepřítelem Rusko a proč je v americkém tisku hysterie ve stylu Rusy jdou. Možná proto salvy pozdravu na slavnostním jednání před inaugurací Donalda Trumpa, které měly vytvořit slovo USA, připomínaly USR, čili vlastně USR, kdybychom to řekli anglicky USA, USR. Lidé připustili, že to může znamenat United States of Russia, čili Spojené státy Ruska. Noosféra je pro. Na pravoslavné Vánoce členové sboru Schillerova institutu předvedli na počest zemřelým v letecké katastrofě TU-154 ruskou hymnu. Nedávno uvedené filmy První kontakt a Attraction vlastně popisují algoritmus zblížení dvou systémů. Ruska a států. Pokud se na to podíváme z širšího úhlu pohledu, na scénu by mělo vstoupit ruské znacharstvo, na což i těmito filmy připravují kolektivní podvědomí a přímo to ohlašují filmem Wonder Woman. Ale to není konvergence
/ proces zblížení. Konvergence už dávno v uvozovkách proběhla. Podívejte se kolem sebe. Žijeme v západní ekonomice a přijímáme i materiální a duchovní západní hodnoty. Spíš se jedná o divergenci. Dále by logicky měla následovat kooperace ve společné snaze vytvoření spravedlivého světového uspořádání. Proces divergence umožňuje distancovat se takto od toho, co bude v budoucnosti nepřijatelné, ale toto spojení se stane jen pokud se opře o nezávislost na všech 6 prioritách ze všeobecněných prostředků řízení. Jinak divergence dovede společnost nedoludí, čili lidí, kteří ještě nedosáhli typu psychiky člověk, tak je to asi myšleno. Jinak divergence dovede společnost nedoludí k novým rozporům a za ní bude opět následovat konvergence a tak dokola, dokud 3. Vrátíme se k filmu Muž z ocele. Námět Clark Kent / Kal-El. Mladý člověk, který se díky své neuvěřitelné síle cítí jako čudák, čili cítí, že je nějaký divný. Před mnoha lety byl poslán na Zem z rozvinuté planety Krypton a teď se zabývá otázkou proč. Vychován adoptivními rodiči Martou a Jonathanem Kentovými, Clark ví, mít zvláštní schopnosti znamená přijímat těžká rozhodnutí, ale když lidstvo potřebuje stabilitu, je vystavené útoku. Film začíná historií pádu Kryptonu, v závorce, která je celkem adekvátní historii pádu Atlantidy. V podstatě zůstávají po pádu předcházející civilizace 2 konceptuální větve Atlantů. První představuje Clark Kent, jehož rodiče mu do rukou vložili touhu, naději na vybudování nového světa s lidmi, který nebude opakovat chyby toho předešlého a poskytne lidem svobodu výběru. Jinými slovy, v minulém světě, v závorce jakož i v Evropě, pro otce zakladatele Ameriky bylo všechno jako v božské komedii Dante Alighieriho. Zanech vší naděje, kdo sem vstupuješ. To je závěrečná fráze textu Nad vraty pekla. Stín otce říká Clarkovi, lidé jsou jiní než my, to je pravda. Oni se nakonec nedopustí těch chyb, které jsme udělali my, pokud je ty povedeš za sebou, pokud jim ty dáš naději. V základě této naděje leží víra v potenciál každého člověka, to, že jeho úkolem je tvořit dobro. Přines to k nim. A teď další oddíl a nadpis. Pozdrav soudruhovi Stalinovi k 60. výročí narozenin. V den vašich 60. narozenin vám celý sovětský národ přeje čilost a zdraví, vždyť všechno dobré v životě sovětského národa, jeho radosti i vítězství, jeho uskutečněné touhy a naděje, to všechno je spojené s vaším jménem. Vaše jméno, soudruhu Staline, je znamením boje pracujících na celém světě. Se jménem Stalina vytvářejí a uskutečňují hrdinské činy i stachanovci průmyslu a socialistických polí. Vaše jméno je živým stělesněním vítězství sovětského národa ve vědě, kultuře, umění. Stalin je stělesněním bratrské spolupráce národů naší nedozírné vlasti. Se jménem Stalina jdou do boje a ničí nepřátelé oddaní patrioti socialistické otčiny, stateční vojáci dělnicko-rolnické
Rudé armády. Jméno Stalina je symbolem blížícího se vítězství komunismu, ať žije Velká strana bolševiků. S vaším jménem jsou spojeny naděje a touhy utlačovaných a vykořisťovaných na celém světě, protože není na světě člověka, který by byl tak milovaný a blízký všem pracujícím jako náš Stalin. To byla vsuvka a teď pokračuje výklad k filmu Superman. Ve světě Kryptonů byli všichni zbaveni svého svobodného výběru. Každému narozenému předurčovali osud i misi. Každý má znát svoje místo. To plně odpovídá koncepci tibetských lámů, kteří jsou podle některých zdrojů ochránci vědomostí Atlantidy. To je druhá linie Atlantidy, která přežila, reprezentovaná generálem Zodem, a která si tvrdohlavě přála restartovat proces a vybudovat Atlantidu 2.0. Ve filmu je také představeno, proč přežily dvě větve Atlantů, které se následně možná staly dvěma křídly globálního prediktora. Otec L a generál Zod byli odpůrci, co se týká směřování rozvoje Atlantidy, v závorce Kryptonu. Proto byla zhora daná možnost přežití oběma dvěma. Avšak cesty se rozcházejí, to znamená, i Supermanovi, i jeho otci záleželo na prostředcích dosažení svých cílů, na rozdíl od Zoda, u kterého fungoval princip účel světí prostředky. A jelikož cílem Clarka Kenta, Supermana, je spolunažívání s lidmi mimo daboelitarismus a ne likvidace lidí, potom on vychází jako vítěz z boje s hierarchií Zoda. Taková je noosferní historie souboje dvou křídel globálního řízení na Zemi po katastrofě před 12 000 lety. Zmíníme ještě jeden fakt. Ve filmu lítal Supermanův otec na drakovi. Neuvěřitelné, ale stejně tak 14. června 2013, což je v USA den americké zástavy, se v síti objevil film o Ivanovi Antonovičovi Jefremovovi, ten, který osedlal draka. Film je matričně chronologicky jakousi zprávou a samotná zpráva je světonázorového charakteru. O čí ideály se mají opírat stalinisti, pomlčka bolševici celého světa? Teď dál. 4. července 2013 22.00. Vladimír Putin pozdravil prezidenta Spojených států amerických Baracka Obamu a všechny Američany u příležitosti národního svátku Dne nezávislosti. V pozdravném telegramu Vladimír Putin připomněl, že na Rusku a USA vždy leží osobní, ne osobní, ale osobitá odpovědnost za zabezpečení globální bezpečnosti a stability, urovnávání regionálních krizí, působení proti hrozbě terorismu a jiným výzvám současného světa. Hlava ruského státu vyjádřila přesvědčení, že Rusko a USA bez ohledu na to, že pozice stran pozice zemí nejsou vždy stejné, se podaří najít řešení v mnoha principiálních otázkách, pokud se rusko-americký dialog bude zakládat na vzájemném respektu a reálném přihlížení zájmům druhé strany. 27. července 2013 oslava 1025. výročí křtění Rusy. Vladimír Putin se zúčastnil sváteční bohoslužby na Vladimírském kopci v Kyjevu. V
Kyjevě, věnované 1025. výročí křtění Rusy. Na slavnostní bohoslužbě byli přítomni i prezident Ukrajiny Viktor Janukovič, prezident Moldávie Nikolaj Timofti a prezident Srbska Tomislav Nikolič. Bohoslužba se konala v předvečer svátku. Později se Vladimír Putin zúčastnil konference Pravoslavně slovanské hodnoty – základ civilizačního výběru Ukrajiny. Klíčový citát daného momentu, který byl na konferenci zmíněn. Rodáci z Kyjeva a Lvova se od 18. století stali pány na pozicích vědeckého, literárního, církevního pole působnosti v Rusku. Do osobitého výnosu ruské imperátorky byl platný výnos a přesněji, už jsem ho v Kyjevsko-Pečerské lavre zmiňoval, duchovní pořádek Petra I. z roku 1721. U každého biskupského sídla se začaly budovat duchovní školy, které přinesly obrovský příspěvek do výchovy ruského národa. Takže ředitelé všech těchto škol byli podle tohoto příkazu Petra I. výlučně ukrajinského původu. Takto se prokazovala povinná pocta tomu společnému duchovnímu prameni, který vznikl právě zde. Množství Malorusů se nacházelo v diplomatické vyšší státní službě v Rusku, za hranicemi i v ústředních orgánech. Opakuji ještě jednou, budeme respektovat jakýkoliv výběr našich ukrajinských partnerů a bratrů. Otázka je jen v tom, jak se dohodneme na společné práci na absolutně rovnoprávných, čestných, jasných a čistých podmínkách. A autoři, pokud to někomu nestačí, může se podívat na v uvozovkách nestárnoucí seznam účastníků uvedený níže a prověřit si, jaký původ mají a kde žijí všichni představitelé a také odpovídat si na otázku, kdo je vychoval a čí kulturu přinášejí masám. Teď je tady ten seznam jmén a na obrázku nějakém je nápis Rock'n'roll je mrtvý, my ještě ne. A seznam přestárlých hvězd sovětské epochy s uvedením věku. Na pozadí probíhajícího dění není zvláštní, že mnozí současní v uvozovkách zpěváci jezdí koncertovat na fašistickou Ukrajinu. Oni jsou nepřáteli národa, žádné hodnoty kromě peněz neznají. Oni vlastně nesou ideologii, vychovávají dorůstající pokolení. 22. listopad 2013 až 22. únor 2014. Revoluce důstojnosti chochlů. 22. listopadu 2013 se Vladimír Putin zúčastnil otvíracího ceremoniálu 37. světového šampionátu v sambo. Je velmi pěkné, že druh sportu, který vznikl v naší zemi, se aktivně prudce rozvíjí. V tomto roce to bude 75 let od vzniku sambo a i na těchto kobercích budou dnes vystupovat zástupci 75 zemí. A autoři? Před lety, před 75 lety, v listopadu 1938 byl L.P. Beria jmenován do funkce komisaře vnitřních záležitostí SSSR. Den založení sambo se obyčejně oslavuje 16. listopadu, ale otevírací ceremoniál se shodoval s ceremonií na Ukrajině.
a nenáhodně. Sambo, systém odporu protivníkovi bez použití zbraně. Všechny agresivní světové v uvozovkách elity, které přispěly k organizaci převratu na Ukrajině s cílem vtáhnout USA a Rusko do horkého konfliktu, dostaly odpověď ve stylu sambo. Koho ideologickým dědictvím je Ukrajina? Ten se na pogromu i přímo, účastní. Je potřebné zmínit nebo vzpomenout si na únorovou buržoazní revoluci roku 1917 a její podporu ze strany Ruské pravoslavné církve s cílem vyvolat konflikt mezi USA a Ruskem, mohou spálit i celou Evropu. 21. března 2014 podepsal Vladimír Putin ústavní federální zákon o přijetí republiky Krym do Ruské federace. Sambo je především filozofií otevřenosti ke všemu dobrému a inovativnímu ve všech národních druzích bojových umění. Sambo stále roste, obnovuje se, vylepšuje, podporuje se. To není archív, není to kompilační soubor hmatů a chvatů, je to živý materiál. Jak se to jen podobá všemu ruskému, píší autoři. Charakter, ruský jazyk. Poznámka. Sambo zahrnuje nejefektivnější praktiky a taktiky různých druhů bojových sportů, bojových umění a národních druhů boje. Azerbajdžánský guleš, uzbecký kuraš, gruzínský čidaoba, kazašský boj, baškirský kuraš, buriatský boj, moldavský, finsko-francouzský, volný americký, švýcarský, anglický boj lancashireského a chamberlainského stylu, japonské judo a sumo a jiné druhy boje. To byl výňatek z Wikipedie a teď zase zpátky. Navrhujeme, aby si další chronologii vysledoval každý samostatně. My jen v krátkosti uvedeme, ve směru jakého algoritmu se chronologie vyvíjí. Rok 2013 je pozoruhodný i tím, že 7. listopadu byl uveden film Odraz noosferního scénáře Zbavení se trockismu v jeho liberální podobě v ruské civilizaci. Geograf Globus Propyl. A po 22. listopadu začala aktivní fáze Majdanu a tak dále v chronologii. Pokusíme se tyto události analyzovat přes matričně algoritmickou historicko-chronologickou prioritu. Možná uvidíme tu stránku procesu, které jsme se dosud nedotkli. Pokud se podíváme na Putina, vždy se k hierarchii RPC chová srdečně. Navíc v mnoha otázkách se o ni pevně opírá. Přitom celkem upřímně nechápal, proč podkopali Ukrajinu. Podle nás nevnímá boj na ideologické frontě. V závorce matrice. Jemu stačí, aby byl připojen k objemnějším ve vztahu k lidstvu noosférickým scénářům. V souladu s jeho pohledem na svět jsou všichni bratři a sestry a roztržky a spory nejsou státní záležitostí. Proto, kdo si kaši navařil, ať si ji sní. Důležité je v této záležitosti nevměšovat se a nesmát se. V aktuální situaci tento algoritmus nezasahování mezi subjekty řízení a jejich zpětnými reakcemi vyvolá pozitivní politický efekt.
V tom je i nádhera děje, že Putin ve skutečnosti nechápe vzdorování biblickému znacharstvu ze strany védického znacharstva a starověrců. Ideologická moc v ruském světě, jak bylo uvedeno ve vystoupení Putina na konferenci Pravoslavně slovanské hodnoty, / základ civilizačního výběru Ukrajiny, patřila židovatikánskému klanu, pod který patří i ruská pravoslavná církev. Někdo bere a podkopává líheň ideologických diverzantů pro ruský svět, v důsledku čehož se ruský svět probouzí a vidí, že místo bratrů je zberba majdanutých a jejich svědomí otroci. Předtím ve snu se toto obecenstvo zdálo být jakousi v uvozovkách elitou a její moc byla historicko-chronologicky a geopoliticky napojená v uvozovkách dně prožidovské na, tedy asi by tu mělo být, prožidovské kořeny. Celkem logickým se zdá být i spojování RPC a Vatikánu. Probíhá přeskupení protivníka. Podívej se na materiál, RPC se spojuje s Vatikánem na bázi osobních setkání. Žido-vatikánsko-RPC strategii matričně vzdorují přední ve smyslu lidskosti elity ve státech a Rusku. Jeden z projevů takového matričního boje je možné vidět ve filmu Hon na ponorku. Ve filmu velitel ponorky zabíjí specialistu s příjmením Putin, který překáží dalším plánům dezerce. V tomto filmu byla založena negativní matrice pro Vladimíra Vladimíroviče Putina. Nefungovala i proto, že Putin nehraje v politice hře v uvozovkách kapitalisti proti marxistům, ani na straně kapitalistů, ani na straně marxistů trockistů. On je na straně třetí síly, která nepatří do sítě finanční a jejich dvojčat nebo jejího dvojčete v uvozovkách proletářské internacionály. Z toho vyplývá, že negativní matrice se může spustit jen tehdy, pokud se do této sítě zařadí. Postaví se na stranu trockistů, / marxistů, což sám Putin odmítl. Podle scénáře filmu ponorku přijímá agent CIA Jack Ryan, jehož hraje Alec Baldwin, ten samý, který tak nenávidí Trumpa a všemožně se ho ve svých parodiích snaží ponížit. Takovýto šašci jsou odedávna pátou kolonou a její informační podporou. Tak milí přátelé, a tady naše dnešní čtení ukončíme a budeme pokračovat zítra. Díky vám za pozornost a přeji krásné odpoledne.